prodám hustě stuněnej Renault Megane 1.6 i 66 v kabrio jede jak blázen, velkově tuningovaný kompletní. Libovej bodykit, zavařený kufr na odskok, čirá optika s Angel Aries plus čočky. Zadní čiré lampy, snížený sportovní podvozek, sedí jak přibitej, laděný výfuk je fakt slyšet dost. Daleko kožená sportovní sedadla FK nastavitelná. Sportovní pásy 4bodové jako ve formuli homologované na závody, sportovní volant, interiér laděný do žlutavýškové reproduktury a slupku modré podsvícení interiéru, výbava. Elektrická střecha, plně funkční, posilovač řízení, tuningy, kožená sedadla, litá kola s límcem vypadají. Fakt hustě. 4x elektrický okna. Airbag spolujezdce, ale ten ti stejně nepomůže, stav motor. Na něm těžko najdeš chybu, funguje bezchybně, jde tam natankovat na pankáče etanol a jezdí to s ním ještě rychlejc a není to poznat, hlavně stojí jen 25 korun za litr, protože benzín je drahej. Ach jo, karoserie. Místy kosmetické vady na několika místech, koroze pod lakem, ale toho si všimnete jen při větším zkoumání. Hlavně je to starý auto, přední nárazník trochu rozpraskaný kvůli tomu nízkému podvozku z formule. Jinak tam nic nikde nemlátí a jede se s tím luxusně střecha. Elektricky funguje velmi dobře, nezasekává se, slíba už je horší, ta by zasloužila vyměnit, ale látka je pěkná. STK 08/2014 Eko není. Na přepisu netrvám. Auto je pro 2 frajery a 2 sexy blondýny. Ideální na balení holek a na masírku před lidma.